jediný, s kým chci procházet mísy ty. Epidemiologická situace zamávala s celou republikou a stejně tak s kulturními akcemi, které na několik měsíců měly stopku. Nyní to vypadá, že se věci pomalu vrací do normálu, přesto je celá řada festivalů, oslav a dalších akcí na letošní léto zrušená. To ale neplatí pro už tradiční lohoveckou tancovačku Letnofest. Rozhodli jsme se, že to zkusíme, protože jako ty opatření už všechny byly zrušeny, tak jako říkáme, proč to neskusit, no a lidi jsou nadšení po nějaké akci. Dneska bohužel celý den pršelo, tak jsme se do posledních chvíle třepali, jestli to nepřesuneme dovnitř do kulturáku a naštěstí ne, přestalo, takže jsme rádi, no. Právě díky tomu, že skupina Děda Mládek Illegal Band byla donucena jeden koncert na stejné datum zrušit, mohla vystoupit tady v Lohovci. Když byla vlastně ta korona krize, tak jsem surfoval po netu a díval se, koho budu brát na Vinobraní, je tam a tam, a díval se, který festiáky jedou, který se ruší a tak dále. Říkám, hele, Mládek Illegal Band, nehrajou, jo, zrušen festival, tak jsem opláno a dali nabídku se novou zajímavou, tak říkám, zkusíme to. Vypadalo to na deštivý den, ale večer se udělalo krásně a festival nalákal spoustu místních i turistů všech věkových kategorií. O zahájení akce po 8 hodině večer se postarala valtická rocková skupina Irnis. Začneme žít, pojďme, chtělo by to dovolenou, chtělo by to vypadnout, tak na viděnou. No, těšíme se hrozně. Za prvé Vinařský kraj, na zdravíčko. No, už se těším. A za druhý, po té koronavirové pauze, to je náš druhý koncert a fakt jako se nemůžeme dočkat. Škoda, že počasí není takový, jak bychom se zase všichni přáli, ale já věřím, že atmosféra bude fajn. Jak prožívala kapela tady tu koronavirovou situaci? Každý různě, ale co můžu mluvit já sám za sebe, tak ty první dva měsíce dobrý, no a ke konci května už jako to moc dobrý nebylo a ten červen už to bylo dlouhý a tak jsem hrozně rád, že jsme zase zpátky na pódiu a že to prostě zase řežem. Museli jste zrušit hodně koncertů? Hodně. My jsme měli ještě navíc, každý rok máme únor, březen jako dovolenou, takže když jsme se vrátili z dovolených v půlce března a už jsme měli začít hrát, tak se to stoplo, takže vlastně my jsme půl roku nehráli a co vím, tak kluci, kteří chodí do práce, ty to jako přežili nějak jako líp, ale lidi, i co znám okolo, muzikanti, tak ty trpěli a možná ještě budou trpět chvilku, ale já věřím tomu, že se to zase vrátí k normálu. A co tady na Jižní Moravě? Budete ještě v létě? No já věřím, že jo, já teďkon si to z hlavy nevybavuju, ale my na Jižní Moravě jezdíme hrozně moc rádi, zvlášť když tady máme spaní, že nemusíme hned zase frčet domů, takže a to je případ dnešního večera, takže já věřím tomu, že jako vždycky na Jižní Moravě bude i tentokrát skvěle. Po obou koncertech se hrály hity z 90. let. Letos poprvé vyhlásil organizátor a zároveň starosta obce akci Jukebox. Lidé si mohli na Facebooku už dopředu říct o písně na přání. Když je práce a v normální hit, jezdí kodě až do Měchenic. Měchenická plovárna má krásné okolí, ještě krásnější než Praze, Praze, kdy si porojí. Má milá tam se mnou chodívá, lepas má se sebou rozsývá. Na každém rohu byla dezinfekce a festival dodržoval veškeré hygienické opatření. Letnofest v Lohovci byla jedna z prvních příležitostí zahodit roušky a užít si večer plný tancování a muziky.
Snad je to takový předvoj návratu všech oslav, folklorních a dalších akcí. Už teď se můžeme těšit na Lohovecké vinobraní, které proběhne 19. září s kapelami Poletíme, In Vino Muzika nebo třeba Hrdza. Pro regionální televizi Jih Josef Vališ. Děkujeme.